si fanoušků, jak se mi líbil koncert. Jak se vám líbil dnešní koncert? No, pecka, ale my si úplně nesustuje ještě teďka úplně. Já jsem úplně... Povídejte, pane. Nádhera, ať řekneme přítelkyně, jak to prožívala já úžasně. Ale Denis Morris prostě úplně boží, nejvíc pecká, skvělá prostě. Znamená to tedy, že byste přišli na další koncert znovu? Samozřejmě. Kdy zítra? Hned. Okamžitě. Jak se vám líbil dnešní koncert? Dnešní koncert byl naprosto fantastický, jako Alanis dneska válela a fanoušci si myslím, že to opravdu ocenili. Máte podobné pocity? Úplně naprosto stejné. Znamená to tedy, že byste přišli znovu na tento koncert? Třeba i dvakrát? I vícekrát. Jak se ti líbil dnešní koncert? Moc se mi líbilo. Užila jsem si to, parádně jsem si zatančila, potřebovala jsem to ze sebe všechno dostat. Bylo to prostě super. To by se tak líbil koncert? 100%. Mě by zajímalo, jak se vám to líbilo? Takže úžasný. Za mě krásná žena s nádherným hlasem, takže jsem úplně spokojená, super. Zpěv, pohyby, všechno. Takže dá se to zhodnotit tak, že přijdete třeba na další koncert znovu? Ptám se, jak se vám to líbilo? Já jsem na pekárně už asi tak po 20. A neviděl jsem tady tančit ploužák, a viděl jsem tady takovou kapelu s také nadšení jako dneska večer. Vy jste znovu přišel na tenhle koncert? Já jsem sem přišel náhodou, kolem jdoucí. A už tady zůstávám. Dobře, děkuji. Tak se vám to líbilo? No výborný to bylo. Kočka byla výborná. Znamená to tedy, že byste přišla znovu na tento koncert? Chodila bych každý měsíc, kdekoliv. Můžu se tě zeptat, jak se ti to líbilo? Pro mě 100 000%. Prostě v té ženské, ona ve mě probudila touhu. Prostě nádhera, fakt opravdu nádhera. Přišel znovu na tento koncert? Jasně, já bych si jej vzal domů. Chci ti zeptat, jak se ti líbil dnešní koncert? To bylo úžasné, opravdu jsem si užil tyhle momenty tady strávené. Opravdu? Super, fakt super. Já miluju Alanis Morissette a to byl přímý zážitek toho, jak bych to cítil. Fakt. Chci tedy říct, že bys přišel na další koncert? Jasně, určitě. No to parádně.